Patrik Kotas má před jménem docent, inženýr a architekt. Což přeloženo znamená, že je architekt znalý i technických aspektů staveb a také, že působí jako pedagog na ČVUT. Nic to ale neříká o tom, že při vyslovení jeho jména část odborné veřejnosti začne skřípat zuby a část projevovat obdiv a nadšení. Na jednu stranu celá řada ocenění, stavba roku a tak dále a tak dále. Na druhou stranu odsuzující články na internetu. Až je to někdy k závidění tolik popularity. Takový dar i třit emoce. Patrik Kotas se dá totiž nazvat architektem kontroverzním. Nebojí se totiž rozmachu, výbojů v oblasti, ve které se ostatní drží přinejmenším při zemi. Neproslul miliardářskými sídly, ale zastávkami městské hromadné dopravy, kruhovými objezdy, designoval třeba vozy metra, tramvaje a mnoho dalšího. Někteří mu vyčítají, že jde v jeho dopravních projektech o zbytečnou exhibici na úkor účelu. Patriku, vítej. Taktéž, děkuji za pozvání. Patriku, já nebudu dnes a nechci rozebírat oprávněnost či neoprávněnost výtek tvých kritiků. Já mám tvoje stavby moc ráda a mám ráda tebe, což je pro mě teď nejdůležitější. Co ale obdivuju nejvíc, je taková tvoje nezlomnost. Ať uděláš, co uděláš, většinou dostaneš lidově řečeno čočku. Přesto ses nikdy nenechal zlomit, umírnit. Většinou je každý tvůj projekt ještě velkorysejší, ještě originálnější než ten předchozí. Když se ohlížíš, vyčítáš si někdy, že jsi měl být ještě odvážnější, ještě nekompromisnější. Kde se v tobě ta nezlomnost a ta síla bere? Ona to vychází z takového vnitřního přesvědčení, že dělám věci proto, aby se primárně líbily mně. Ona to možná zní sobecky a egoisticky, ale já architekturu a design nevnímám jako kreativitu, která je pro všechny, která musí každýho uspokojit a co musí se každému líbit. Naopak, já si myslím, že architektura a design je disciplína, do které má člověk promítnout kus svého srdce a kus své duše. A to je přesně to, za čím jdu. Protože na každé své stavbě nebo designu dopravních prostředků vidím spoustu nedostatků, ale ne těch, co jsou kritizovaný, ale těch, který vidím já, případně moje nejbližší kolegové. A to jsou většinou přesně ty momenty, kde člověk neměl ustoupit nebo kde se neměl nechat nějakým způsobem zatlačit. A možná mě to právě tohle poznání motivuje k tomu jít za svým cílem naprosto pevně. Nepřejímat cizí cíle, nepřejímat trendy, módní výstřelky, protože architektura a design sice s těmito vlivy společenskými souvisí, ale přeci jenom by měla být nadřazená role toho tvůrce. To, co je. On vidí, jak to cítí, co chce sdělit, co má dosáhnout, nebo co tím chce dosáhnout. Toho se držím a držet budu a doufám, že mě opravdu nikdo neudělá takový peklo na zemi, abych tohle opustil. Pro mě architektura života a tam nějak i vidím smysl své existence. Takže tu nezlomnost potvrzuješ plně. Já si myslím totiž, že osudy tvých staveb do jisté míry určuje i to, že mají veřejný charakter. Ano. Protože oni jsou v podstatě nás všech, ale zároveň nejsou ničí. Takže někdy je o ně pečováno, jakože jsou ničí. Čili málo a špatně. A mnohdy se třeba oproti původnímu projektu změní jejich účel a najednou se všichni diví, že architektura nefunguje, když se změnil účel. V podstatě celoživotně vedeš takový sisyfovský boj. Nebylo by třeba snažší se přeorientovat pouze na soukromé investory? Nedočkala by se třeba v oblasti těch soukromých investorů tvá mysl a duše většího ocenění? Nevím, nejsem si jist. Se soukromými investory mám taktéž poměrně rozsáhlou zkušenost, čili nedělám jenom pro veřejný sektor. Na druhou stranu musím říct, že z těch soukromých jsem se našel nějakou společnou řeč pouze s podobnými blázny, jako jsem já. To znamená s lidmi, kteří jsou kteří vidějí svět trošku jinak, než jenom v relacích má dát i dál, nebo postavím, funguje, nefunguje, ale s lidmi, kteří prostě architekturu nebo spolupráci se mnou cítějí jako nějakou tvorbu, jako proces hledání emocí, hledání nějakého zážitku, prožitku, nejenom z toho cíle, ale
i z vlastního procesu právě toho hledání práce. Jo? To je jako když hudební skladatel komponuje hudbu, tak to též je u architektury. To není průsečík racionálních nápadů a přání investora. To je průsečík přání investora a mýho pohledu, jak to dané téma uchopit, jak ho proměnit. A samozřejmě není to jenom moje, aby to nebylo egoistické stanovisko jednoho tvůrce. Vždycky je to nějaká týmová práce, vždycky je to skupina týmu lidí, kteří si musí padnout. Já jsem několikrát to přirovnával k roli dirigenta a členům orchestru. Dirigent bez orchestru by neudělal vůbec nic a jednotliví hráči orchestru bez dirigenta se rozpadnou pro nedostatek nebo nejednotnost nevedení názoru, koncepce, rytmu, linie, všeho, jedno jak to nazvete. Takže to je přesně to, kde asi cítím tuhletu svoji roli. Mm-hmm. Ono vlastně obecně prosadit se jako architekt asi vůbec není snadné, obzvlášť jako architekt třeba těch veřejných staveb nebo měst, nádraží, letišť, tedy těch, co nejvíce svádí pouze k tomu jakoby utilitárnímu přízemnímu řešení, jako ve stylu nic proti ničemu, nějak to udělám. Což určitě není tvoje parketa, tvůj styl. Kde vidíš ten životní zlomový moment, který tě k ním dostal? Že ti dovolili, třeba když to přeženu, že v podstatě za veřejné peníze můžeš experimentovat architektonicky. Kdy nastal ten zlomový moment? To nebyl zlomový moment, že mě někdo něco dovolil. Já bych řekl, že jsem si to vybojoval, protože tramvaje, metro, vlaky, mosty, veřejný prostor, to jsem chtěl dělat vlastně ještě dávno dřív, než jsem šel na školu. Já jsem lepil modílky, stavěl města už jako malej kluk a vlastně ta škola nebo absolvování školy byl pouze nějaký prostředek, jak se k tomu dostat, mít prostě ten diplom nebo razítko. Ale já jsem si to vybojoval. Tak dlouho jsem chodil do Tatrovky na Smíchově, koukat na tramvaje, odšumovat, dívat se, jak se to dělá. Až prostě jednou mě k tomu přizvali jako mladýho eleva, který nic neuměl. A že jsem dostal důvěru na první zakázku udělat jako jeden alternativní projekt nebo jeden nějaký paralelní projekt, který se potom chytil. To možná byl zlomový moment, ale od mě ho nikdo nesesal. To nebylo nějaký osudový štěstí. Řekl bych cílevědomost, ale taková ta ne, že člověk buduje kariéru, ale že něco má opravdu rád. No tak u mě to byly ty tramvaje. Mm-hmm. Ty teď přednášíš na ČVUT už docela dlouho. Já jsem měla možnost i tvé studenty poznat. Dá se tedy říct, že ti rukama prochází vlastně generace budoucích architektů. Máš pocit, že je mezi nimi i dost takových nezlomných bojovníků tvého typu? Budou to budoucí nezlomní architekti? Nebo převažují ti poddajnější? Nebo jak cítíš tady tu budoucí generaci? Neodvažuju se dělat nějaký globální závěry, protože to vždycky zavání úhlem pohledu přesně jenom nějaký doby. Přesto takový můj odhad. Nevidím úplně moc adeptů na takovou tu osobní bojovnost typu boju za svůj názor. Protože ještě třeba ve škole nemají ten názor tak vytříbený. Ale samozřejmě zrovna tak jsem několik lidí s vytříbeným názorem poznal. Ale co mě trošku někdy vadí, je taková silovost jednání. Prostě pocit, že když jsem tady teďka já, takže mě musí všichni okolo poslouchat a musí se mě podřizovat. Trošku bych řekl, že současná generace v některých aspektech jedná společensky pro mě příliš brutálně a příliš takové jako kariéristicky. Ale tím nechci nikoho urazit. Spíš je to nějaký pocit, že třeba lidi jedou do praxe s takovou nevyslovenou touhou. Všecko, co bylo přede mnou, tak je blbě. Teď jsem tady a teď se všichni posaďte na zadek. To je možná to, co mě vadí.
A když někdo bude mít trošičku víc osobní nebo osobnostní skromnosti, ale o to víc pevnou víru jít za svým cílem a ten cíl, svůj cíl má, to obdivuju a takový lidi jsou. A těm moc fandím. Možná je to i důvod, proč v té škole jsem a proč mě to tam stále baví a doufám, že bavit bude. Je vidět, že tě to baví, že tě to naplňuje, to cítit. A ty jsi řekl jednu strašně zajímavou věc a já na to navážu. Ty jsi zmínil boj za svůj názor. Mě nedávno zaujal tvůj spor s pražskými radními ve věci změny barev vozidel pražské dopravy. Chtěli je přetřít, přebarvit. Většina tvůrců by to možná nechala plavat. Ty ne. Ty jsi pohrozil žalobou na ochranu duševního vlastnictví a bojuješ za svůj názor. Ano. Jak to vlastně dopadlo? Jak to dopadlo? Tak, že vozidla, jejich jsem přímým autorem designu, to znamená pražské tramvaje, Škoda 15, té vozy metra Siemens M1, který jezdí na C-čku, takže se přemalovávat nebudou, aspoň tedy podle veřejně prohlášeného slibu pana radního Scheinhera a pana primátora Hřiba. Na druhou stranu ten záměr přebarvovat prostředky hromadné dopravy jako celek trvá. A já to považuji za neuvěřitelnou jednak aroganci, drzost a neochotu držet nějakou linii, nějakou tradici. Praha, kromě svých nesporných hodnot, které všichni víme a nemusíme zdůrazňovat, má i hodnotu, která není přímo v historii architektury a designu zmiňovaná. Je to určitý prostředí, je to duch ulic, je to, co třeba milujeme na Paříži nebo na Barceloně nebo na San Francisco. Praha to má taky, jenomže u nás, jak se říká, doma není nikdo prorokem a tak vlastně hodnoty, které vnímá většinou někdo zvenku, nebývají vnímány nebo je neochota je vnímat jako hodnotu v domácím prostředí. A tou jednou z těch hodnot je i vizuální styl vozidel, tramvají, autobusů, metra. To se vyvíjelo. A je zajímavé, že prostě ani za doby Franci Josefa, ani za první republiky, za Hitlera, za bolševika nikdy nedošlo k takovému pokusu vlastně o převrat vizuálního stylu do něčeho, co je pro Prahu naprosto cizí a funkčně ještě velice, velice diskutabilní. Ony svislé pruhy, někdo říká, že to vypadá jako trestanecký pyžama, někdo říká, že je tam přenesení barev zábradlí na vozidla. Ale ať si na to každý dělá názor, jaký chce. Já proti tomu bojuju nikoliv proto, že bych chtěl dehonestovat tvůrce, kterých si vážím, ale jsou to grafičtí designéři a je to něco úplně jiného, než průmyslový design a architektura. Tramvaje, autobusy jsou objekty, které mají svý okna, proporce, mají svůj tvar a nelze se na ně nahlížet jako na krabici od bot, kterou jednou přemalujete horizontálně, jednou vertikálně. Karoserie vozidel má podobné principy kompozice funkčních prvků jako fasáda u domu. Není náhodou, že Italové říkají nebo nazývají design automobilu architektura della carrozzeria. Takže já si myslím, že tenhle italský pojem říká vše a takhle bychom se měli i k vozidlům pražské hromadné dopravy chovat. A ne takhle arrogantně, brutálně, nekompetentně. Já ti přeju, ať ten boj za tvůj názor dopadne dobře. Byla bych za to moc ráda. Když nad tím takhle přemýšlíš a vidíš třeba před sebou ty studenty, tu novou generaci architektů, co radíš studentům, když na ně přijdou nějaké tvůrčí krize nebo pocity marnosti nebo nějaké tady ty pocity, že se cítí na dně? Protože vlastně tvoje profese sebou nese spoustu zdánlivě zcela zbytečné práce někdy. Já vím, že není zbytečná, protože někam jako posunuje, ale jsou projekty třeba k jejich realizaci nikdy nedojde, zůstanou jenom na papíře. Nevyhrané soutěže, nebo něčím prostě něčí vůlí změněná zakázka. Hodiny a hodiny věnuješ nějaké práci, ze které pak třeba nic není. To musí strašně deptat. Co radíš studentům, jak se s tímto vyrovnávat? Jak je na to připravit? Já jim říkám,
že člověk musí být trošku hračička. A já jsem hračička. Já jsem svým naturelem snílek a hračička. To znamená, že když jsem takhle na dně, což bývá hodně často, tak se uzavřu do svého světa snů. A to není svět snů jako nějakých sci-fi do vesmíru. To jsou sny, že si buduju svoje město v modelu, o kterým sním, že by se třeba mohlo stát v něčem realitou. Takže studentům říkám, když jste úplně vyšťavení jak citrón, zkuste si představovat, že kreslíte nebo modelujete, lepíte v modelu, já nevím, spíš rukama a hlavou, vytváříte to, co vám vnější svět buď rozšlapal, poplival, zakázal. Na to se soustřeďte a ještě říkám, dejte si k tomu dobrý vína nebo něco, co máte rádi. Nebo prostě takový ten prožitek, utvrdit se v tom, co chci a nenechat si to, co chci, vzít nikým. Nikdy. No, já myslím, že už tímto směřujeme k takové poslední otázce, kterou máme tradiční v projektu. A je to taková rada a klidně tady můžeš jako být delší v té radě, protože je to pro nás jako to podstatné v tom projektu. Co poradíš do života nám všem? Třeba nám, kdo nejsme architekti ani umělci, ale máme pocit, že občas selháváme, ustupujeme častěji, než je zdrávo. Co je takovou mantrou, takovým motivačním pokřikem, bojovým zaklínadlem Patrika Kotase? Takovou tvou, jakoby, ještě to popíšu, slovní či myšlenkovou zbraní v boji proti těm větrným mlýnům, proti kterým musíš často bojovat, proti nějaké deziluzi, proti pocitu marnosti. Takže co si máme říct, co máme udělat, když jsme takzvaně na dně? Zachovat si pevný bod ve smíru. Něco, kam směřuju, kam chci směřovat. A přitom ten pevný bod ve smíru vůbec nemusí být hmatatelný. To nemusí být prvek nebo objekt pomenovatelný. To je spíš možná pocit, touha. To si zachovat. To si nenechat ničím vzít, to už jsem říkal. A intuitivně v to věřit. Já jsem člověk naladěný spíš emocionálně, čímž občas někoho naseru, naopak někomu se to líbí, jako třeba i v jednání. Já se nedokážu úplně 100% ovládat, v tom nedat najevo emoce při nějakém jednání. A nakonec se ukáže, že to, když někde člověk vlastní emoce projeví, samozřejmě přiměřeným způsobem, takže možná víc zapůsobí na ty šedý myši v okolí, který třeba už žádné emoce nemají, nebo jsou podělený dopředu, že by vůbec jim mohli projevit. Tak mít pevný bod ve smíru a nevzdávat se. Děkuji moc. To je krásný závěr, krásné motto, krásná motivace. Díky za rozhovor, Patriku. Já moc děkuji za přízeň, vážím si toho a doufám, že třeba někoho nepatrně nabiju, byť sám mám pocit, že mám baterky velice často vybitý. Měj si nabil a je to právě to, proč tenhle projekt děláme, abychom někoho malinko nabili. Moc děkuji.